Ahoj golfisti, tady Klára Spilková. Dnes se nacházím na mém domovském hřišti PGA National Czech Republic, kde trénuji a připravuji se na LPGA Tour. A dneska vám ukážu svoji nejoblíbenější jamku, jamku číslo 12. 12. jamka je nejdelší a zároveň nejtěžší čtyřpar na celém hřišti. Je to dogleg doprava. Tím pádem já budu hrát na levou část fairway, kde je bunker, ale ten bunker je 240 metrů, takže já tam nedopálím. A z toho místa potom budu mít skvělý výhled na green. Skvělý, skončila jsem přesně tam, kde jsem chtěla. Moje další rána je 155 metrů, je to trošku do kopce a trošku proti větru, takže já budu hrát svým oblíbeným hybridem. Jamka je dneska navrtaná na přední části greenu přímo za bankrem, takže já budu hrát na jeho levou část, kde má mnohem víc prostoru. Dneska jsou greeny trošku tvrdší a tak jsem skončila za greenem, ale to vůbec nevadí, protože tu mám dostatek místa na chip a můžu pořád zaskorovat anebo zahrát par. Tak jsem dneska zahrála par a budu ráda, i když i vy si přijdete zahrát na hřiště PGA National Czech Republic.